Základní škola v Lubině bude od nového školního roku 2013-2014 první školou na Novojičínsku, která bude pro výuku prvňáčků používat nové písmo Comenia Script. Na třídní schůzce v úterý 28. května o tom rozhodli samotní rodiče. Konečnému rozhodnutí, zda zařadit nové písmo do výuky prvňáčků, předcházelo dlouhé období posuzování možností, získávání zkušeností, samotná příprava pedagogů a v první řadě diskuze s rodiči 21 prvňáčků, kteří nastoupí do lubinské školy v novém školním roce. Tak my jsme byli připraveni na tu variantu, že většina rodičů nebude chtít nový typ písma, a rozhodli jsme si, že pokud by to bylo alespoň 10 rodičů, kteří budou preferovat Comenia Script, takže budeme dělit výuku psaní v první třídě. Podle některých učitelů je Comenia Script jednodušší a rychlejší. Přesto zatím není písmo ve školách příliš rozšířeno. Rodiče byli o záměru informováni. Na posledním setkání ředitelka podrobně vysvětlila různé náhledy na nové písmo, dala prostor pro dotazy. Pro zavedení nového písma do výuky je nutný souhlas rodičů. Nečekaně přišlo od téměř všech zúčastněných rodičů ano, což je většina v budoucí první třídě. Velice nás teda překvapilo to, že vlastně všichni ti rodiče souhlasili. Určitě pro tu novou metodu Comenia Script, a je to i z důvodu, že můj syn je autista, takže pro něj to bude jednodušší, ale i já sama v osobním životě používám tiskací, takže pro mě psací už není tak důležité. Tak všude se píše tiskací, má to nejblíž k tomu, že? Jednoznačně, no, my jsme ani neváhali. Že? Třeba v angličtiny, jakože já jsem třeba angličtář a v cizině jsem byla, tak jako bez to je úplně bez komentáře, co je psacího písma, bych ani neváhala. No, určitě jsem si četla internet, takže informace z internetu jsem sbírala a myslím si, že můžeme věřit paní ředitelce. Taky jsem se informovala ještě na dalších školách, kde vím, že by do toho třeba išli, takže si myslím, že to určitě není špatná volba. Přípravy na zavedení výuky Comenia Scriptu začaly už v loni. Pedagogové se připravují v kurzech a k dispozici jsou ve škole výukové pomůcky a písanky. 4 zaměstnanci naší školy vlastně dochází na kurzy do Ostravy, kde nás školí krajská koordinátorka, která je vyškolená přímo Radanou Lencovou. Budeme skládat zkoušky a následně obdržíme, pokud je úspěšně složíme, certifikát a můžeme vyučovat toto písmo. Několik rodičů stále ještě váhá. Kdo nebude mít zájem o výuku tiskacího písma, jeho děti mohou zůstat u výuky krasopisu. Já jsem se ještě nerozhodl. Ještě nějaké informace, já jsem se tak úplně nepřipravil ještě. Ne. Budeme dělit výuku, nicméně já jsem přesvědčena o tom, že i ti 3 rodiče od září budou, ty děti budou psát tím novým typem písma.